Parmo, Parmo, Panda 530. Takže jsme ve Svítkově, užijí nám vozidlo, to co bylo v pátrání, jo, ta Mazda. Vozidlo nemá SPZ, jedeme ulici Kosnickou. To je slepý tady. A on to neví asi. Nehoda. Nehoda, nehoda, nehoda! Policie! Pojď sem! Lehni si! Lehni si! Po jménem zákona, pane řidiči, vás vyzývám k testu návykové látky. Tomu se teda podrobíte. Bude provedeno vzdutiny ústní, nasněte si jazyk. Jazyk zastřište, ústa nechte otevřená.